Já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu to bude něco vážnějšího. Jelikož natáčím na YouTube skoro 3 roky, nebo v potaz ty videa, které už nejsou zveřejněné, tak už jsou stará 3 roky, ale zatím to oficiální video, které jsem vydal, ještě není 3 roky staré, když se podíváte, takže ještě 2 a 11 měsíců a něco, takže skoro 3 roky. Takže jelikož nahrávám takovou dobu, tak už se mi hodněkrát stalo, že někdo kopíroval. Například kopíroval název videa, kopíroval různé videa, což už jsem jako řešil tím, že jsem nahlásil, a kopíroval třeba i nějaké popisky, anebo se snažil dělat dokonce přímo můj kanál. Ale už se mi to nějakou dobu nestalo. Naposledy se mi to stalo v roce 2021 a od té doby se nic extra nestalo. Ale nedávno jsem jen tak prohlížel shorty a všiml jsem si tady tohohle tvůrce. Říkal jsem si, že to asi nebude nějaký jako špatný tvůrce, prostě nějaký začínající youtuber, ale jak jsem si zobrazil jeho short, kde vlastně bylo moje video, jenom bylo trochu přiblížené, tak mě to dost naštvalo. Napsal jsem mu do komentáře, že jestli vlastně to video nesmaže, no tak to budu muset nahlásit. Video nesmazal a vydal jsem druhý short, co kdyby zemřelo Rusko, a napsal mi do komentářů, že dobrý, že můžu teď ty videa kopírovat dál. Takže už jsem se na to vážně vykašlal a napsal jsem mu komentář, že jestli to nesmažíš, tak ti odstraní kanál, a nahlásil jsem ho radši 2x, jen tak pro jistotu. Takže bych vám jenom tímto videem chtěl říct, že jestli chcete tady tomuhle tvůrci nějak jako znepříjemnit jeho bydlení nebo jeho bydlení na YouTubeovém kanále, tak klidně mu můžete dát třeba dislike, jestli chcete mě podpořit, anebo mu napište do komentářů, že je prostě kopírat. Takže tohle bude vše. Budou už další videa, zítra nebo pozítří plánuju nějaké vánoční, nebudu to dál obkecávat a mějte pěkný den. Čus. Moje holka je nějaká divná, má na sobě obojek a chodí po 4 a ukazuje S, já jsem tam jak pes, hafo, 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 chci mít na hoře pes. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo, baby, ty seš hafo, baby, tak pojď na to. Jestli jste to zhlédli až sem, tak jste fakt dobří, děkuji vám moc, že tohle video slednete celé, a za to mám pro vás takovou dobrou zprávu. Zítra v 6 hodin máte stream, takže nezapomeňte dorazit, budeme se tam bavit o Vánocích, o různých jiných věcech, o mojich videích a tak. Takže děkuji a zatím. Čus.